Jo lidi, dneska bude takový trochu speciální video, speciální bude v tom, že nebude o ničem konkrétním, bude o vašich otázkách, o tom, co vás dle všeho, dle komentářů, zpráv a nebo i otázek, který jste mi položili, osobně zajímalo. Já jsem ty otázky pak nechala různě dohledat a přepsat nějaké jiné lidi, takže já tady teď vlastně budu z hrníčku tahat otázky, o kterých vůbec nevím, co tam je, aby to bylo co nejupřímnější, nejpřirozenější a věděli jste doopravdy, co si o srdíčko myslím. Natáčím to zároveň na balkoně svých rodičů v Mostě, takže pak vám třeba ukážu výhled, ať to není tak statický tady ta scéna. No každopádně, jdeme na to. Tak já tady držinku, ať vidíte, že skutečně tady hrabu. Tak, pro mě první otázka. Máme dotované jídlo jako ve sněmovně? Možná to nevíte, v české sněmovně, v parlamentu mají do nějaké míry dotovaná jídla, takže jsou tam nějak levnější. No, v Evropském parlamentu je jídlo fakt super téma, protože ne, není tam dotovaný. Navíc, pokud vím, se teď docela řešilo, můžu vám pak dát odkaz zase tady, že je tam dokonce dražší jídlo než v komisi, na což se hodně zaměstnanců stěžovalo, že je to pořád instituce Evropské unie a je to o pár metrů dál a vy tam máte jídlo mnohem levnější než jako my. Ne, že bych to řešila já, ale je to docela nefér třeba pro zaměstnance, že jo, kteří se samozřejmě tam stravují taky. No, takže ne, je to docela drahý, nebo na centrum Bruselu to je takový průměr, ale vzhledem k tomu, a teď nechci být zlá, ale že ta kvalita není úplně nejvyšší, tak ne, není to moc levný. Ale nic proti ničemu, jenom prostě nějak ta nabídka, třeba i jako různé vegetariánský, veganský záležitosti, tam moc svět ještě neviděl, což je docela zvláštní, takhle jako už v dnešní době. Tak další. Uchodem, já nejsem úplně vegetarián, já bych chtěla být, ale já nejím maso, pokud zrovna nejím maso. Pardon, jestli mě někoho zklamala. Tak. Když zničily se mi ideály, když to vidím v praxi. No, já se nechtěla takhle zarazit, ale ne, naopak, spíš se upevňuju. Ale ještě my jsme teď ve fázi, kdy prostě není zvolená komise, která reálně vytváří tu legislativu a je tam teď spousta domlouvání se, jak to prostě bude vypadat, kdo bude mít jaký téma, až se teda ta legislativa začne řešit hodně usilovně. A je to teď všechno ještě takový rozjezdový. Takže myslím si, že člověk snadno může nabít dojmu nebo pocitu, že teď nedělá úplně užitečnou práci, zvlášť právě pokud tam šel s ideály, jakože páni, chci změnit svět, nemění se moc rychle. Ale jak já nejsem idealista, který by byl absolutně odtržený od reality, takže vím, že takhle počítala jsem s tím, že to tak bude a ne, ideál mi to nebere. Naopak, když vidím, jak se tam někteří lidé prostě i v rámci jako vlastních skupin vlastně bojují o nějaké pozice, témata a místečka, tak to jenom upevňuje ten pocit, že já tohle přesně dělat nechci a že to prostě chci dělat trochu jinak a změnit to. Máš diplomatický pas a co to znamená? Nemám, můžu mít, neznamená to moc. Samozřejmě nezjišťovala jsem si ještě podrobnosti, takže lidé s diplomatickým pasem, jestli to sledujete, tak mě třeba do dokumentářů upravte. Ale co mi zatím bylo řečeno je, že ten diplomatický pas se hodí hlavně pro vlastně také pohodlnější a rychlejší odbavení, ale nemá to znamenat, jako, že jste pak jako na tom, že jste něco jako víc, ne pohodlí v tomhle smyslu, ale spíš to má za prvý šetřit nějaký čas, protože se předpokládá, že prostě máte, jedete v nějakém jako tempu, často si právě proto třeba i různý biznismeni, že podnikatelé kupují business třídu, ty mají rychlejší odbavení, protože prostě pro ně čas jsou peníze, tak my vlastně tím časem taky nechceme plýtvat a není to třeba využívat. No a samozřejmě, pokud cestujete jako do úplně jiné země, mimo třeba Evropskou unii, tak vám tam nehrozí tolik, řekněme, byrokracie a nějakých dalších prohlídek, protože jste prostě oficiální politická návštěva a je tam tedy tohle mnohem snazší.
Nevím ještě, jestli ho budu pořizovat, možná jo. Mně už třeba někdo říkal, že mu zachránil víceméně let, protože ho absolutně nestíhal, protože byl právě někde jinde, na nějaký jiný schůzce a díky tomuhle tomu diplomatickému pasu mohl proběhnout prostě kontrolou o fus rychleji. K tomu se to asi hodí, ale se snažím si to spíš plánovat, tak ať to stíhám. Tak uvidíme. A nebo mi řekněte do komentářů, co ještě to má za výhody třeba. Třeba to využiju. A zajímavě související otázka. Máš imunitu? Trapné vtipky mám rozhodně. Takhle. Imunitu mám, ale je mi... jako my už jsme se dávno, když se vlastně dostali naši poslanci do českého parlamentu, dohodli a přijde mi to tak vlastně správně, že ji nebudeme využívat tak, jak ji možná někteří využívají, protože, a tady to je totiž hrozně zajímavá otázka, víte, proč vůbec politici mají imunitu? Jakože není to proto, aby mohli bez přese krást, nebo aby mohli rychle řídit, že? No, je to tak. Je to proto, aby vlastně oni jsou zvolení vámi lidmi. Ne třeba všemi, že jo, ale prostě to je demokracie, prostě reprezentují nějaký pohled. A často se může stát, že ten pohled se dostane do rozporu vlastně s tím právním ustanovením, protože vy tam vlastně jste, abyste měnili třeba ty zákony a měnili je tak, jak si přejí vaši voliči. A pokud si to bude třeba většina voličů, tak máte tu většinovou podporu a budete je třeba měnit. No ale pokud se právě jde třeba nějakým zákonem, byste dostali, nebo nějakým návrhem, prohlášením a tak dostali do nějakého rozporu s aktuálním zákonem, tak ta imunita je od toho, abyste za to nemohli být trestně stíháni, protože vy jenom reprezentujete prostě ten politický názor. Od toho mají mít imunitu. Takže to, že ji pak zneužívají na nějaké svoje šlemy a šmely, to je za nás a za mě naprosto jako nepřijatelný, takže až mě změří na německé dálnici, že jedu moc rychle, ne, on to se stát nemůže, na českým, tak to rozhodně takhle využívat nebudu. Ale budu o to víc přednášet ty názory, které by se třeba jednoho dne mohly stát nepohodlný, protože od toho to právě je. Tak, teď ne, jestli už vás nenudím, mám vám ukázat ten krásný výhled a já vám ho ukážu. To je nádherné. No, jakože já jsem z Mostu, Krušné hory, takže tady máme docela hodně hor. Lidi třeba na to vůbec nechápou, protože tam je docela rovinka, takže vždycky říkají, jak jako hory, to tam máte taky. A mě to face trackuje. A je to jako hrozně fajn vyrůstat takhle hor na té krajině. Mně se to minimálně hodně líbilo a když jsem právě třeba byla v té Gruzii a tam byly ty ještě úplně jiná úroveň a výška hor, tak jsem byla úplně okouzlena. Tak bych tam asi nedokázala žít, na to jsem moc městský typ člověka, ale docenuju. Tak. Jak se ke mně v parlamentu chovají ostatní? Nevím, na koho přesně to míří, jestli ostatní kolegové, nebo prostě i z jiných frakcí, nebo lidi, ale je zajímavá otázka. Ono teď 2/3 parlamentu jsou nový, takže já vlastně nejsem nějaký unikátní nováček, je to 2/3 lidí, což je jako velká spousta a všichni se to teprve učí, zjišťují a tak. Někteří se to učí a zjišťují tak jako tím průbojnějším způsobem. A to znamená, že když se tam právě teď řeší, kdo bude mít jaká témata, tak oni tam už začínají tak trochu jako prostě jednat v pozadí a domlouvají si, já mám tohle a ani omylem přesto nejede vlak a tak. Jo, takže v tom řešení těch témat, tak to je občas taky jako nepříjemný, protože jo, jedna věc je, že jsem počítala s tím, že tam půjdu, budu tam vyjednávat, budou tam oponenti političtí a budeme se hádat vlastně, ale druhá věc je, když se tam musíte přijít třeba i ve vlastní politické frakci, s tím jsem asi měla počítat, malinko mě to někdy zaskočilo, ale jinak tam veskrze je to úplně super, je to extrémně, mi přijde inkluzivní. A to, že minimálně v té frakci, tak to, že jsem mladá a ženská, není vůbec problém. A naopak, to je jako jedna z těch nejprogresivnějších frakcí v tomhle, takže se snaží prostě pomáhat všem stejnoměrně. Uvidíme samozřejmě, jak to bude pak s politickými oponenty. Už jsem zaslechla v kuloárech, že někteří konzervativnější, starší kolegové se trošku jako
děsí toho, jako kdo jsem, protože jsem, že bezpečnost a obrana, mezinárodní obchod, zahraniční věci, široký, docela jako silový výbory a jsem prostě mladá holka s barevnýma vlasama. Takže ano, na rovinu jako uznávám, že to některý rozhazuje trochu, ale naštěstí mám teď kolem sebe lidi, kteří už jsou tam dlouho, znají je a jsou připraveni mě jako řádně seznámit a myslím si, že jsem schopná jim vlastně svůj pohled vysvětlit. Pokud ho budou hodně přijmout, jo, a vyslechnout mě, tak si myslím, že zjistí, že barva na hlavě neurčuje to, co mám v hlavě, řekněme. Už tady moc není. Jsou kuřáci v menšině. Já nejsem samozřejmě kuřák, ne. Dobře, občas si zapálím. Mě hrozně baví to balit, takže já si z vlastního tabáku, světle modrýho Puebla, balím občas cíčka, ale v parlamentu na to upřímně nemám skoro čas, takže tam moc nechodím kouřit. Maximálně večer, když jdeme někam jako do nějakého hospody nebo baru, ale tyjo, v Bruselu jako skoro přestávám. No každopádně, v parlamentu jsou takový ty kuřácký budky, občas na nějakém patře, možná se to někdy vidějí na letištích. Já tomu říkám z legrace suicide box, to je jako sebevražedná putka. Nemá to nikoho urážet, je to prostě jenom legrace týkající se seriálu Futurama, kde takovýhle putky prostě taky z legrace byly. Jo, já vím, humory jsou někdy kontroverzní, ale je to opravdu jenom humor. A jako jsou využívány docela hodně, ale nemám pocit ani, že by to byla menšina nebo většina, prostě se to tam jako prostřídá, nikdy ty budky nejsou úplně extrémně plné, ani před parlamentem nestojí hejna kuřáků, je to prostě takový průměr, asi bych řekla, no průměr, takže nepřipadám si menšině, ale ani ve většině, ale přijde mi, že to pořád je ten sociální lubrikant, jakým kouření vždycky bylo. Prostě, když se potřebujete s někým pobavit o něčem interním, nebo se trošku jít seznámit, výborná věc, pokud taky kouří, protože prostě budete na tu kuřpauzu a tam si všechno vyříkáte. Proto nekuřáci tak nemají rádi kuřáci taky, tady si všechno domluví. Poslední. No ta kamerka se mluví, super věc. Wow, poslední otázka, taková nejdramatičtější. Co budu dělat za 5 let? To je zajímavá otázka, samozřejmě to ještě nemůžu vědět, nevím, co se všechno změní, jak se to všechno rozjede a tak. Budu mít vlastně několik možností, buď tam rozjedu nějakou extrémně důležitou a dobrou věc, za kterou si budu stát a nedokončím ji, nedotáhnu ji a chci ji dotáhnout, v tom případě budu znova kandidovat, abych to dotáhnout mohla, ale rozhodně nechci být celoživotní politik. Druhá varianta je, že mě to úplně zlomí, bude to strašný, nebude se to líbit, nic tam neudělám, vrátím se zpátky do Brníčka a tam budu dělat cokoliv se naskytne, třeba marketingu, PR a podobně. A nebo mě rozčaruje třeba, nebo jenom vyčerpá ta parlamentní činnost, ale budu se dál chtít vlastně věnovat té politice a těm tématům, který tam rozpracuju. A v tu chvíli bych třeba přes různé, že jo, lidi, se kterým se seznámím, tak se třeba snažila udržet v tom tématu. Pokud to budou třeba právě ty autonomní zbraně nebo prostě celkově ta budoucnost jako války, to měla inteligence, tak si umím představit třeba různý organizace nebo prostě odborníky, odbornické skupiny, kam bych se po těch 5 letech už vlastně mohla i přidat a pracovat na tom tématu z hlediska jako nějakého odbornějšího, spíš než politického. Ale vidím, nemůžu teď úplně soudit, no. Tak to byl dneska takový kontinuálnější další díl, každopádně jsem ráda, že jste to dokoukali a taky jsem hlavně ráda, že se ptáte. Zajímavé osobní otázky, ale chápu, že prostě člověka nezajímá nějaký výbory. No každopádně, kdyby vás zajímaly, tak o výborech jsem mluvila minule a příští Voxbox ve středu bude o delegacích, protože jsem se teď stala 2. místopředsedkyní jedné delegace a tak je asi na čase vysvětlit, co to přesně znamená. Tak čauky a mějte se krásně. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!